pojď si vyrobit vlastní loutku. Podlaha, postel, něco. Já myslím, že budu takový plácecí, že to bude takhle jako chodivý. Jeno dělej, ale. Počkej, kdy je premiéra? Takže my nemáme ani na čtvrtku. Takže uklidíme a jdeme hrát. To jdeme hrát. To bude super skvělá hra. Jak dlouho musíš mít ty nohy nahoře? Mnohem díl, než ten lak uschne. Tak ale já nechcete se na ty loutky vykašlat. Dobrý, no, tak já si dám toho, až toto stříkačku tam bude dávat vejš. Jak dlouho musíš mít ty nohy nahoře? No určitě díl, než ten lak uschne. Doufám, že už to příště nebude potřeba. To se ukáže. Bude to dobrý, když nám dáte prach. Just a perfect day. Takže tak. Tak se na nás přijďte mrknout. No. Co, přijďte, dejte ty prach. Then later the movie too, and then home. Třeba stovky. To vás nezabije. Oh, it's such a perfect day. I'm glad to spend it with you. Jo, hlavně ty prachy, já bych. It's such a perfect day. You just keep